Jedeme dál, už je připraven i David Fam. Pokud se někdo změnil za celou dobu úplně nejvíc, je to právě David. Dřív jsme mu říkali malý David, to teď ale zcela určitě neplatí. Nezměnil se však jenom po vizuální stránce, ale i v mnohem jiném. Nyní třeba takové pozvání na party už zaručeně neodmítne. Přichází mezi prvními a odchází mezi posledními. Co se ale nezměnilo, je to, že David je pohořář a především skvělý kamarád. Lepšího parťáka na nudné vyučovací hodiny byste těžko hledali. David má téměř vždy co říct a když ne, tak se usmívá. Dámy a pánové, náš znovu zrozený David Fam!